Xenomorph Prime je nepolapitelný domovský svět vetřelců, který byl ve hrách a komiksech o vetřelcích ukázán jen málo. Lidé i predátoři se tam vydávali na různé mise, buď aby něco vytěžili, nebo jen lovili xenomorfy. Zde je přehled významných výskytů Xenomorph Prime v celém rozšířeném vesmíru, protože ve filmech o vetřelcích se nikdy neobjevil. Prozatím. Každopádně máme tu novou výzvu, pokud dáme v průběhu tohoto roku lomeno do konce roku 20 000 odběratelů, tak se můžete těšit na 45 až hodinu dlouhá Megalore videa ke všem těmto tématům a také přidání několika nových témat na kanál kolem filmů, seriálů a her. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, anebo podpořte Budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon nebo skrze YouTube členství. Jediná spojitost se Xenomorph Prime ve filmu pochází z filmu Vetřelci vs. Predator Requiem. Ačkoliv ve filmu vidíme pouze Yautja Prime, původní koncepty ukazují, že se počítalo i s planetou Xenomorfů. Art ukazuje pustou planetu podobnou LV-426 s povrchem pokrytým vetřelčími vajíčky. Není známo, jestli tam měl Wolf cestovat před cestou na Zemi, nebo jestli byl v plánu použít úplně jiný příběh, na rozdíl od finálního filmu. Domovská planeta vetřelců byla pravděpodobně z rozpočtových důvodů také vystřižena, i když se spekulovalo, že nezrealizovaný třetí film se měl odehrávat právě tam. První lidská mise na Xenomorph Prime se uskutečnila v příběhu Aliens Epidemy a vedl ji seržant Wilkes, alternativní verze desátníka Higgse. Doprovázel ho oddíl syntetických koloniálních mariňáků a bylí verze Newt. A jeho cílem bylo zajistit živé exempláře xenomorfů ke studiu a přivést je zpět na Zemi. Svět Úlu, na který se vydali, byla pustá poušť s velkými skalními útvary a obrovskými kopulovitými úly. Pod fialovou oblohou byli mariňáci poprvé napadeni zelenými létajícími tvory, nikoli xenomorfy, což naznačuje, že vetřelci nebyli jedinými tvory na planetě. Poté, co byli zmasakrováni v Úlu, se přeživší mariňáci stáhli do výsadkové lodi a měli být vyhlazeni. Objevil se však jediný Space Jockey a vyhladil xenomorfy svými energetickými zbraněmi. Wilkes, bylý a přeživší android, Mitch Buller, odešli bez jediného exempláře, ale lidé se sem brzy vrátili. Aliens – The Theory of Alien Propagation byl krátký komiks vydaný nakladatelstvím Dark Horse po skončení úspěšné série Outbreak a před zahájením série Nightmare Asylum. Komiks byl napsán jako in-universe zpráva doktora Orona, lidského vědce, který byl důležitou postavou v Outbreaku a poradcem koloniálních mariňáků. Obsahoval teorii o rozmnožovacím cyklu xenomorfů a popisoval zajímavé podrobnosti o domovském světě xenomorfů. Kromě toho, že opět ukazuje pustou skalnatou krajinu s pekelnou oblohou, představuje na planetě nový druh tvorů, kteří byli pro xenomorfy přirozenými predátory. Tito ještěrovití tvorové se světlou kůží měli hřbetní trubice a byli ukázáni, jak hromadně útočí na xenomorfní úl, přičemž obě strany utrpěly ztráty. Možná právě odtud zdědili xenomorfové hřbetní trubice. Druhá lidská výprava na Xenomorph Prime se uskutečnila v příběhu Aliens Female War po události z Nightmare Asylum. Cílem mise bylo chytit alieni královnu matku a přivést ji na Zemi. Vetřelčí nákaza na Zemi by se pak podřídila jí a přesunula by se na jedno konkrétní místo, kde by byla zranitelná jadernými zbraněmi. Mise vedla androidní verze Ellen Ripley s pomocí Wilkse, Billy a několika žoldáků. Xenomorph Prime vyobrazený v komiksu byl pustinou s obřími úly, připomínajícími vejce a bez jiných forem života, kromě xenomorfů. Mise byla úspěšná a královna matka byla z planety odstraněna, což vedlo k osvobození Země od vetřelců. Třetí návštěva alieni domovské planety se uskutečnila několik let poté, co byla alieni nákaza na Zemi odstraněna.
Financovala ji grantová korporace a ve skutečnosti vedl sám Daniel Grant, který se připojil na poslední chvíli. Cílem mise bylo vytěžit velká ložiska mateřské kašičky, která na Zemi docházela. Granta doprovázela četa koloniálních mariňáků a skupina vědců. Když byla královna matka po první misi z planety odstraněna, zapojili se alieni do občanské války, kterou vedly dvě odlišné xenomorfní královny. Červená královna a Černá královna. Boj mezi vetřelci poskytl lidem rozptýlení, aby mohli opustit loď a pokračovat ve své misi. Přestože několik členů výpravy zemřelo, mise byla úspěšná a bylo získáno obrovské množství mateřské kašičky. Čtvrtá lidská mise na Xenomorph Prime měla mnohem menší rozsah než ty předchozí. Tentokrát potřeboval doktor Sten Majkovsky trochu mateřské kašičky pro svou osobní závislost. Majkovského doprovázel Norbert, robotický vetřelec. Majkovsky nakonec na planetě umírá, ale některým lidem, kteří ho doprovázeli, se podařilo uniknout. Domovská planeta Alienu, vyobrazená v komiksu, byla opět neúrodná, s podivně utvářenými skalami a pouštní krajinou. Zdá se, že na planetě je méně vetřelců než dříve, což je možná důsledek občanské války vetřelců z příběhu Genocida. Xenomorph Prime se krátce objeví v závěru Predátora ve videohře Aliens vs. Predator z roku 2010. Biomasku Lorda Predátora získá Dark Predator, jeden ze tří hlavních hrdinů hry. Maska obsahuje lokaci a hologram planety, přičemž na počátečním skenu planety jsou zobrazeny vejce vetřelců a mladé královny xenomorfů. Dark se vydává na planetu a závěr je ponechán otevřený pro pokračování, které by se možná odehrávalo na Xenomorph Prime. Ve videohře Aliens vs. Predator pro SNES cestuje jeden predátor na planetu vetřelců v mlhovině Orion. Planeta má vlastnosti Xenomorph Prime a z největší pravděpodobností se má jednat o stejnou planetu, kterou vidíme v komiksech. Povrch je pokrytý kameny a látkou podobnou úlu. Na osamělého predátora zaútočí mnoho různých xenomorfů, než se nakonec setká s alieni královnou. Vetřelčí královna je poražena a osamělý predátor opouští svět vetřelců. Predátor z Hive Wars uvízl na domovské planetě xenomorfů na dlouhá léta poté, co byli jeho kolegové lovci zabiti a jejich predátorská loď se rozbila během nepovedeného lovu. Osamělý predátor se musí spolehnout na své schopnosti a vyrobit si nové zbraně z vraku predátorské lodi, aby přežil. Než našel cestu z planety, setkal se s desítkami, ne-li stovkami vetřelců a zabil je. Predátor z Hive Wars byla figurka Kenner z 90. let. Jejíž novou verzi vytvořila společnost NECA. Objevil se také v příběhu Predator Life and Death, kde jeho drsňáctví skončilo a byl zabit koloniálními mariňáky. No, co na to říkáte vy? Myslíte si, že někdy uvidíme ve filmu Xenomorph Prime? Své myšlenky a názory mi napište dolů pod toto video a rozjeďme diskuzi. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou. A další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.